Ahoj, já jsem Bára Zmeková, tohle je moje úžasná kapela a hrajeme dneska pro Wombat Session. Další píseň se jmenuje Za dveřmi.
zavírám dveře duše svý. Za dveřmi nic se nemusí. Za dveře nikdo nevkročí. V tichu se všechno rozpustí. Slova, co vedla proti nám, změní mi v řeku odplujou a tváře zlobou skřivené cestu si ke mně svatojánská noc, ryby plakaly v koutě. Když byla svatojánská noc, naposled obejmout tě. Když byla svatojánská noc, ve věži svítilo se, na růž těkal pes a měsíc na podnose.
když byla svatojánská noc, nebylo hlásku slyšet. Když byla svatojánská noc, praskalo v kloubech tiše. Když byla svatojánská noc, jen ještě nadechnout se, ubohý měsíc raději bezradně na věž nabodnu. My se s vámi rozloučíme písní Vítr. Vítr se zvedá, myšlenky k zemi mě táhnou zpátky. Když se nedá, proletím krajem a vrátím se na.
další noc trávím. Mrha je časem svým bez ustání. Doufat, že hledám na správných místech a ve správných hodinách. Soudě podle času pomalu usíná. Melodie se ztrácí. Soudě podle času pomalu usínáš, melodie se ztrácí. Mlha se tmou rozlila na břehu, svítí jen světel pár, již nerozeznávám, odkud jsou a kdo je posílá. Milá se milému ve stínu skrývá, tvář její s představou v obrysech splývá, jenom tuší, že se usmívá. Nechávám, ať si na stěnách se dá praň, nespěchám, trochu se obávám.
Čau, tohle jsou Bomba Sessions a já tady sedím s Bárou Zmekovou a její kapelou. A čau, jak se vám hrálo všem? Super. Paráda. Krása. Jo, tak to jsou samý pěkný slova. Báro, úvodem představíš se nám, divákům, kdo si co děláš, co máš ráda, co nemáš ráda? Tak já jsem Bára Zmeková a dělám tyhle písničky, co jste slyšeli. Mám ráda, co mám ráda? Mám ráda víno. Tak všechno možný, to, jak to mám vzít ze široké, já nevím, kolik máme času, jako. No zas tak moc ne, tak možná je právě to byla hodně široká otázka. OK, a co je tohleto za sestavu, se kterou si nám dneska zahrála? Já bych hrozně ráda představila muzikanty, protože to nebylo úplně prostor. Tak já to vemu zleva. Ondra Vychodil hrál na bas klarinet a Nina Marinová na housle a zpívala. Michal Mihok na akordeon. A Viktor Dořičák přijel až z daleké Ostravy hrát na bicí. A my musíme vysvětlit, proč jsme takový jakoby rozjařený a taky vlastně trošku i nesvý občas, nebo možná, nevím. Ale tak my jsme naposledy hráli v této sestavě vlastně 1. října, což bylo v Drážďanech a pro nás je tohle jako po strašně dlouhý době zase příležitost si zahrát před lidma. Jste tam. A takže nám se hrálo dobře, ale samozřejmě je to jako zážitek vlastně po té době, si myslím, pro všechny. A plánujete teda takhle hrát i do budoucna? Jo, koncertech? Jo, jo. Tak my máme takový, jakože je to jako velký těleso, který se různě prolíná, ale samozřejmě jsme rádi hráli v takovýhle nejhezčí sestavě. Jako. To je fajn. No a Bára, co ti vedlo vůbec k tomu dělat muziku? Jsi se jako malá říkala, že budeš umělkyně? Jo, já jsem tak sedla k tomu pianu, řekla jsem si, to mohlo fungovat, to bude, to z toho vyrežu velký prachy a slávu. Dobře. Mě vedlo k muzice asi to, že vlastně jsem jí měla jako od dětství v životě, no. Asi pak mě vedla k muzice ta muzika sama. Tak nějak. Okay. A co vnímáš jako cíl té tvorby, kterou děláš? Co chceš vlastně tomu výslednému přijímači nebo posluchači vlastně předat, co bys chtěla, aby mu tam pak dojelo od tebe. Tak já bych si přála, aby jsme mohli hrát zase živý koncerty, jako všichni teda si to přejem a tam je to asi to nejzásadnější, no, že to je jako spojení s těma lidma a předání nějaký, jako já vlastně, to je zajímavá taky otázka, jakože, co chci předat svému přijímači. Jakože ono se to mění v průběhu času, myslím si, že jako každá ta nějaká fáze toho hudebního vývoje nebo života jako vlastně má v člověku jako vzbuzuje něco, co by chtěl zažít. Možná je to jako nějaká zkušenost, kterou chceme zažít a kterou chceme sdílet s těma lidma a ona se proměňuje, není to jako stálá věc. Jednou je to, že si chceme jako to vyzkoušet vůbec tam stát a pak je to, že si to chceme vlastně užít a pak už chceme prostě jenom být s těma lidma a užívat se to s nima. A někdy je to zase jakože možná překonávání nějakých svých nějakých jakoby strachů a někdy je to jenom čistá radost, že můžeme hrát. Je to fakt asi různý. Mm-hmm. Ale ve finále je to jakože nejhezčí to, že to tak jako člověk zažije takový hezký věci, no. S dobrýma lidma. No a vy jste nám zahráli písničky z tvý poslední desky Lunavec, která vyšla před 2 rokama, je to tak? Tak co chystáš do budoucna? Jaký jsou tvý plány? Tak ráda bych vydala další desku a tak pracujeme na těch nových písničkách, nějak pomalu, ale jistě, tak je očekáváme. Časový horizont, kdy se můžeme těšit? Jo, jakože nerada bych něco slibovala, co pak nenaplním, ale bylo by super, kdyby to mohlo být příští rok. Ale jakože já jsem vždycky měla mezi CDčkama pauzu 5 až 6 let, takže to je jako takový jako růžový vysněný. A no se jakože oni si ty věci říkají sami většinou, jako jak mají být, no. A třeba vidím jako trošku překážku to, že si nemůžeme vlastně hrát teďka před lidma, což trošku brzdí možná všechno vlastně. Že ty písničky jaký potřebují projít nějakým vývojem a ten se stane právě na těch živých koncertech, no. Uvidíme. Tak my se budeme těšit, co přijde. Tak jo, tak já vám moc děkuju, že jste přišli, bylo to hrozně super. Byla to krásná session a doufám, že se zase uvidíme s další deskou. Moc děkujeme za pozvání. Děkujeme.